jak kovboj, že jo, tak to čistím burgerem z té igelitce, chodí to od těch dveří, aby se zastavili, a ono nic stejně. Je perutěk z Rolikem z Rásu, další videa, dneska si po dlouhé době opět děláme tak nějak dobře, podíváme se na lidi, kteří měli horší den než my, než vy, škodu libá radost. Pokud na rovnou nevíte, o co jde, tak vám to rychle ukážu, a pokud se vám to bude líbit, můžete nechat pěkný škodu libý like, a pokud jich tu bude 2000, natočíme z toho další dílky. Už teď ale na první obrázek, no víceméně GIF a tohle to je, jo, tohle nevypadá nic tak špatně. Na první pohled, ale když to uvědomíš, to je ta holka, si mažerty v zrcadle, v okýnku auta, a prostě najednou to okýnko začne jet dolů, a ona si uvědomí, má problém, že má sakra problém, to se mi taky stalo několikrát v životě, si upravuješ se prostě v tom okýnku, ne, to je krásný odraz, funguje to nádherně jako zrcadlo, ale teďko si říkáš, že prostě za tím okýnkem na tebe někdo úplně, že kamo, vážně, že bacha na to, dvakrát měř, jednou řeš u tuhle těch okýnek, nebo bude zle, ok, ne, další to mě velice mrzí. Teďko je zrovna taková, teďko je 12, ale pro mě to je čas na snídaní. Teďko jsem si dodělal snídaní. Taky cereálie s mlíkem. A když vidím tu fotku, protože týpek si polil cereáliem a s mlíkem, tady vidíte to je herní podložka, prostě obrovská promyš. Nalil si to možná i do klávesnice, prostě polil si i myš a má to i na zemi. Pane bože, on si vylil svoje cereálie. To je první tvoje jídlo gamerský prostě. A ty ho takhle ztratíš, to je strašný, kámo. Pro mě to je ještě třikrát horší než cokoliv jiného. Polít si svoji herní podložku, ne, hodná, moje ještě v pohodě, okej, okay? O mojí se starám hezky. A taky teda díky tomu, že mám dva stoly, mám jeden stůl tady a druhý stůl tady, tak teda na tom stole je vždycky všechno jídlo a takhle tady je všechno, co potřebuju na YouTubeování, okej, okay, co tu máme dál? Ale ne, že pro toho, pro kohokoliv, kdo dneska hodil s mojí taškou, moc krát ti děkuju, srdíčko, kamo, tuhletej holce, to je hrozné, tohle je jeden z důvodů, proč jsem přestal nosit notebook do školy, nebo proč mě vždycky vadilo nosit notebook do školy, protože stačí jeden špatný sek prostě do něčeho, trochu ti prostě upadne takhle ten notebook a nalomí se ti prostě obrazovka a je konec prostě, je mrtvej skoro ten notebook, okej, koukejte na to. To je hodně nepříjemná situace, hodně špatný den, když odevřeš svůj notebook, si připravený, že si zahraješ a ono tam vlastně nic není, protože nefunguje obrazovka. Au, to bolí, okej, co tu máme dál? Ale ne, kam to jsem ani neviděl, že to je, WTF, k tomu je popisek, že nechali rodiče svoje děti si hrát na televizi, oni tu televizi si dali nějak dolů prostě ze skříně a dali ji ke krbu, oni ji dali prostě záda té televizi byly na krbu a nechali to tam celý den a normálně se ta televize roztekla, WTF, kam takhle fyzika funguje, to jsem nevěděl, že vůbec dá, aby se ti roztekla televize, ok, pokud vás nudí vaše pevná televize, dejte si ji ke krbu a ona vám se rozteče pryč, jak sněhulák, kam to je hrozný, no to musí být zničená ta televize, to nemůže fungovat, taková pěkná televize, ok, co tu je dál, o, tady nějaký post na Twitteru, že ok, takže holky, nekupujte si Galaxy Bath Bomb od Krogera, opravdu, byla jsem tam 5 minut a teďko vypadám jako zatracený šmoula. No, krásně modrá, nebo kamo, cosplay na Avatar, nebo na šmoulu. Normálně mi to nabarvilo kůži, nevím, jsem tak dlouho to vydrželo, ale má to 150 000 lajků, takže když už nic, tak minimálně máš ty lajky za to, že vypadáš do konce života jako šmoula. No, a i tak je to moc pěkná holčina, ne, sakra. To bombička do koupele prostě, normálně takový ty kuličky, co si hrozně rádi kupují holky. Můžou být normálně jeden velký fake a jeden prank. Koukejte na to, co to vám může udělat, oh můj bože. Jsem to taky někdy chtěl zkusit, ale očividně už se mi moc nechce. Ale ne, tohle to se nemůže jen tak stát. Kamo, tohle je hrozně, to je tak depresivní obrázek, oh můj bože. To je, když si prostě uvědomíš, že už ti není 10 a nemůžeš jít na každý dětský hřiště a začít tam prostě rajdit na těch skluzavkách, houpačkách, všech možných prolízačkách. Jinak se stane tohleto, kámo, a jako tohleto dřevo vypadá, že je silný jako prase. A tu ten týp jako prostě i tak zlomil, oh můj bože, to bych dopadl úplně stejně, i když vypadám jako zatracený kostlivec, tak i tak prostě nemůžu už se svojí hmotností a velikostí už na tohle ty prolizačky, to mě sakra štve. A tu ten obrázek, tohle je fakt tak smutný, když si uvědomíš, že prostě už ten svět se změnil, už to není to bývávalo, ok, co tu máme dál, ale ne, kámo, já chci, že z toho těch obrázků nemám radost, ale víceméně to úplně procituju s nima, nevím, možná to je tím, že jsem před chvilkou stával. A tu ten týpek, já prostě jaký zbožňuju, pokud sledujete můj Instagram, tak víte, že zbožňuju dělat si čínský polívky, prostě je to hrozně rychlý, dobrý, snadný, bum, prostě luskneš prstem a máší. A tu ten týpek si dělal v mikrovlnce a zapomněl tam dát vodu, takže to prostě se spálilo víceméně, no možná to je explodovalo. A kámo, ten jeho výraz, to je přesně můj výraz, když dojdou čínský polívky. Prostě ne, já nemám co jíst, no jako mám
mám co jíst, já tady mám prostě rohlíky, všechno možný, ale vždycky se beru čínskou polívku. Tak úplně vidím, jakmile se někde uvidíme, tak mi budete nosit čínský polívky. O můj bože, nemusíte, ok, nemusíte. Děkuju vám, ale nemusíte, ok, jdeme dál. Ale ne, tu ten týpek tomu dal popisek, že jeho manželka chtěla rozbalit tu ten jejich nový USB kabel, který si koupili, a rozbalil ho samozřejmě nůžkama, protože to je spolehlivá věc, jak si něco otevřít, ale musíš dávat pozor, kde to stříháš. Ona prostě rovnou na féra přestříhla ten konektor, takže ten kabel je víceméně k ničemu. Prostě můžeš rovnou koupit nový, protože opravovat toto nejde víceméně. Nebo kdybys to chtěl upravit někam, tak to už tě levnější vyjde prostě koupit si nový, takže jo, k ničemu. Tu je ten kabel, růžový kabel, je teď k ničemu. Pěkně. Tleskám, zatleskáme si, tak, tlesky, tlesky, tlesky a pokračujeme. Ale ne, na toto se mi strašně špatně kouká, když si vezmeš, že prostě tady foodbloger váš, a opět, pokud koukáte na můj Instagram, tak víte, že vám každý den, skoro každý den fotím nějaký svoje jídlo. Kdyby se mi tohle dostalo, tak bych byl hodně smutný, ok? To jídlo musí vyfotit úplně z toho nejlepšího úhlu, z toho nejlepšího světla, nejblíž, musí takhle prostě vykroutíš si ruku jenom kvůli tomu, abys to dobře vyfotil. A úplně vidím to, jak se mi stane úplně to samý, že prostě mi spadne mobil do omáčky. Já přemýšlím, nejhorší, co se mi kdy stalo, bylo, že jsme otevírali šampaňský na Silvestra, akorát to šampaňský bylo celou dobu s náma prostě v pokoji, takže bylo hrozně teplý. Otevřeli jsme to, ono vylítlo a můj telefon normálně to vzalo a jak nebyl ten telefon v řece, tak prostě ho to odsunulo pryč úplně, ten telefon nasedl na tu řeku toho šampaňského, ono prostě že explodovalo, vytýkal na zem přímo na ten telefon. Naštěstí je vodě odolný i šampaňský odolný, takže jo, tohle je něco podobného jsem zažil, ale omáčku na takový vysoký level, jaké omáčka jsem se ještě dostal. Co tu máme dál? A samozřejmě, na to už jsme se koukali, ale necháme to tady ještě jednou. Gumová kačenka na slunci. Prostě gumová kačenka na slunci. Nemusí za chvilku být kačenka, ale může z toho být klidně jenom placíčka s obličejem, ok? Placíčka kačenka. Tohle je velice špatný den. Vem si, víš, taky hladí tu kačenku, prostě takový dobrý vztah spolu měli. Najednou přijdeš a tvoje kačenka je pryč. Navždycky. Je to smutný, je to velice smutný, ok? Kam jak se tohle stane? Jak se stane tohle, že ty zaparkuješ svoje obrovské auto do svého obrovského bazénu, úplně celý, pak úplně přesně tam zapasuješ to auto. Jak se tohle to stane? Tam prostě muselo nacouvat nějak a proč to přepadlo prostě do strany? Kam tohle to? Jak já to asi se dokážu představit. Tady vidíte ten plot. Skrz ten plot to projelo, procouvalo možná a prostě to tam přepadlo do toho bazénu, ale tohle je hodně špatný den, okay? To auto může stát několik milionů. Jak ho vyndáš z toho bazénu, ten bazén je rozbitý, rozbitý. Ten bazén musíš taky potom ještě vyčistit, jo. Kámo, tohle to je, ten plot musíš opravit. To je velice nepříjemná situace a bolestivý to pohled. Ale vy z toho stejně máte škoda nebo radost, co? Že úplně, že chechty, jo, to jsem si užil koukat se na tuhle ty neštěstí ostatních, haha. Ale ne, já vím, že každý člověk to takhle v sobě trochu má. A od toho tady jsou tuhle ty videjka, ok, protože ty lidi se s tím chlubili na internetu, takže si to než zaslouží a jsou s tím v pohodě, ok. Ale ne, tohle to je fakt hrozně smutný. Kouká ten jeho výraz, úplně, že ne, protože možná z toho plyne nějaký ponaučení, že by si neměl úplně 100% ťukat furt s nějakým člověkem, když máš úplně plný drink ve skleněných skleničkách, jo, skleněných skleničkách, správně. Kluk, tak jemu se prasklo to dno, pokud chápu správně. Jemu prasklo to dno a celý ten drink během vteřiny byl prostě v jeho rozkroku a jo, nemohl si chudák ani připít. Toto je fakt smutný pohled, smutný gif. Na to se napijem. Srk. Ňam. Ok, tady ten týpek, tu je ten je docela v pohodě. Tady to vypadá, jako by se něco stalo tomu frajerovi, ale ne. Tady ten burger si řekl, že se vydá na cestu sám. Tohle nějaký metro, asi možná v Japonsku nebo někde. A týpek nějaký dobíhal na to metro, běžel, chtěl zastavit ty dveře nějak, chtěl se dostat dovnitř, ale bohužel jediný, co se dostalo dovnitř, byl ten burger. Ten to skříplo v těch dveřích, ale ten burger odjel sám na expedici do Mordoru. A tu ten týpek samozřejmě škodolibě už se to fotí, Škodolibě to fotí, pravděpodobně potom to i sní ten burger a jo, ten má dobrý den, ale ten kamarád byl tak smutný. Úplně vidím ten moment, jak běží na to metro a teď jenom prostě drží ten burger a takhle jak kovboj, že jo, takhle točí s tím burgerem z té igelice, chodí to od těch dveří, aby se zastavili a ono nic stejně, kámo, konec, smutný. Důvod, proč natáčím tuhle videjku, je taky kvůli tomu, že jsem měl, dejme tomu, špatný den. No dneska mám špatný den, jsem se probudil o několik hodin později, než jsem chtěl, takže dnešní video, na který koukáte, točím ve chvíli, kdy normálně má vycházet. Teď je 10:30, 18.5.2019. Oh yes. To je takový tajný info. To byste jinak nevěděli. Neze. Každopádně já myslím, že pro dnešek to stačilo, že jsme se hodně vnitřně úplně uspokojili, že ho. Ty měli ale špatný den.
Pokud se vám to líbilo, můžete nechat like, jak jsem říkal, bude trvat 2000 lajků, na čem jsou další díl, co nejdřív. Tak tady ještě můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plácně tlačítko, odbírat a vám nic nevteklo. Je tady pořád 50% lidí, kteří koukají na videjka a jsou neodběratelé, to znamená, že tady nemají odběr. What the fuck, to je zadarmo. Je to víceméně jenom jeden pleskanec, ale ne. Já věřím, že to zvládnete. Každopádně tak tady videjko můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám, dívat se společně a škodili by se zasmát společně. Já doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že vás uspokojilo, pobavilo nebo zabavilo aspoň, že máte jako příjemnější víkend, nebo kdy na to zrovna koukáte. Každopádně vám ještě moc krát děkuju, že jste se dívali. No a brzo, za pár hodin u dalšího videa se budu potěšit, že zatím krásně a na skle.